Konečně trochu klidu. No v tomto domě je to úplně k zbláznění. Snad budou ještě chvíli spát. A já si aspoň můžu užívat svých snů a šatů a vůbec. Hlavně, že mi všichni říkali, Marie Luzo, jeď do Paříže, najdeš svoji lásku. Uvidíš Louvre, Montmartre a Eiffelovku a prej užívej života. No, jak jen to jde? Tak, abych řekla pravdu, mně to moc nejde. Mně to vůbec nejde. Teď tady trčím u nějaké vysloužilé star. Sice tančím, to je pravda. No ale kolem koho? Ale to stejně uvidíte. Vždyť já jsem holka z Bordeaux. Mám horkou krev a chci tančit, prosím. Pojďte se, můj pane, sem ke mně nahoru, i vatlo půjde brát a tancovat spolu. Nic? Nikdo? Pojďte se, můj pane, sem ke mně nahoru, divadlo budeme hrát a tancovat spolu. Ty sraby. Znovu. Ne, tady se nedá pracovat. V tomhle prostředí já prostě malovat nemůžu. Ale to se spraví. Pochybuju. Oprobu a proč? Protože totiž já potřebuju chlapa. Ale pozor, nejen tak nějakýho ledajakýho chlapa. Jo, to pěkná seš. Ale já taky nejsem žádná příšera. A přesto narážím na samý pohrabáče. Ale takhle já to nemyslím. Ne. Když říkám chlapa, tak ti myslím samozřejmě něco speciálního. Prostě homo. Jo tak. Tak hele, těch je dost. Skáčou po ulicích jeden vedle druhýho. No, jako plechy. To si děláš legraci. No nemou duši, fakt. Ale když říkám homo, tak ti myslím samozřejmě homo erectus. Jo, erectus. No, tak těch je hodně.
jazyka Římanů. Aha, tak to je. Homo erectus to je... Z latiny. A znamená to člověk vzpřímený. Jo, člověk vzpřímený, jo? A to jako celý a úplně všechno? No Superman, nebo tak. Aha, takže Superman anglicky a erectus latinsky? Tak. A francouzsky? Dancer? Prostě muž ve své nejčistší, nejkrásnější, prostě nejdokonalejší podobě. No, tak to bude puška. Ty už se totiž nerodí. To bude, ale já ho nutně potřebuju. Potřebuju Spartaka. To je zas latinsky? Ano, Spartakus byl Říman. Jo tak, no já jsem si to myslel. To je, no, když to na ženskou přijde, tak tomu se říká takový to erotický napětí, ne? No, nebo snad Spartakus? Co to zas meleš, Marie Luizo? Spartakus, tak se jmenoval jeden otrok. Svobodný otrok. Svobodný? No tak to už to ale potom nebyl otrok, ne? No to nebyl, ale já ho nutně potřebuju, aby mi stál. Jo, aby ti stál, jo. A kde? Aby mi stál jako Spartakus. No tak, jestli tě dobře chápu, tak ty hledáš homo erectus, aby ti stál jako Patrakus. No prostě, já jsem si na ten konkurs na plakát Sláva svobodě zvolila jako téma Spartak. A, no tak teď už to chápu, no. Spartakus pořádá hostinu. Jasně, úplně to vidím. Ubrusy až na zem a šampáňo teď proudem. No tak. A zatím to šlo bez Spartaka, ale teď už ho vážně potřebuju. Podívej, já ti něco ukážu tady. No. Tady mám takovou skicu na ten plakát a co tu vidíš? Tady dole, na těch polštářích. No, jako by už na nich někdo ležel. No, přesně. Ale neleží. Tak, a tam bude ležet ten Spartakus. Tam ho chci mít a nahýho. Nahýho? Chlapa? A u večeře? Tak to se ti zaručeně pobrinda. A když to vyjde, tak to bude 5000 franků na ruku a angažmá v agentuře. No, pronajmu si vlastní studio a s Bohem piano. Pěkný. Ale prosím tebe, jak takový jako ten Tarpactus vypadá? To ti hned vysvětlím. Tady se hezky postav. Spartakus má svaly. Prsní, zádové, má placatý břicho a roztažený chřípí. Čelo mu září inteligencí. Je opálený, jo, lesknou se mu svaly a paprsky slunce zdůrazňují jemnou linku jeho šlach a zadní polokoulí. A to je jako co? Ty zadní polokoule? No zadek přece. Jo, aha, no. Tak to řeknu hned, ne. Hele, a kde chceš takový číslo s polokoulema na prdeli hledat? A i kdyby je neměl, tak jako chlap vypadat musí. I bez polokulí? Přizpůsobíme ho. Lítala jsem po všech akademiích. Po akademiích? No tam se shromažďujou. Takový líhně na modely, kde si každý může vybrat svýho Tarpactusa. Jo, přesně tak, ale pro mě nikde nikdo. No, a tady už to zase začíná. Vždyť já se z toho zblázním. Musíš to vydržet, trénuje na žáky. A když žádný žáky nemá. No ale to pro případ, že by nějaký měla. Tak proč je nehledá? Asi se nelínou jako ty Patrakusové po akademii. Tak ať si dá inzerát. No vidíš to je dobrý nápad. No za ten by tě měla poděkovat. To nemusí, hlavně ať už přestane třískat do toho piána. Hele, jako by tě slyšela. Ale počkej, proč si ho nedáš ty, ten inzerát? Jako pro ní, jo? Ale ne pro sebe, no na Patrakusa. Ty myslíš? No jasně. Hele, já jednou přes inzerát koupila čajník.
A paráda. Jo, jenže mezi Spartakem a Čajníkem je přece jen určitý rozdíl. Jo, ale jenom takový malinký. Spartakus nemá víčko. No jo. A vlastně proč ne? Za to nic nedám. Tak, si napíšem ten inzerátek. Hled, hom, erekt, jako, mot, spart. Co? Hledom erekt, jako, mot, pa... Co ti myslíš? No zkratky. Ale nechápu. Mysli. Hled, hom, erekt, jako, mot, spart. Hledám homo erectus jako model Sparta. Kusa! Chápu. No tak vidíš, jak je to jednoduché. Tak a ještě přidám PPS. PPS? To je taky zkratka? No, z oboru to pochopí každý. Jo, jasně. Pro portrét Spartakusa. Ale kde pak? PPS? Perfektní postava samozřejmá. Oha. Tak. A ještě adresu. Hele, jestli chceš, tak já to rovnou hodím na poštu. No, to bys byla zlato. A tady už to zase začíná. Radši si tam dojdu sama. Musím si trochu provětrat hlavu, jinak se z toho piano zblázním. Ticho! Jdi do prdele! Ještě bude sprostá, ještě provokuje. Co se děje? Nic, už tě nemůže poslouchat. Ten pokoj si platím, tak si v něm budu dělat, co budu chtít. No v něm jo, ale ta hudba leze i ven. Takže ty seš s ní, jo? Ale ne vůbec. Naopak, no mě hudba nevadí, mně je jedno, ale každý jsme jiný. A co mám dělat, když člověk necvičí tuhnou mu ruce? Jo, ale madam to taky nemá ráda, když hraješ na to své piano. Kdybych měla žáky, tak to bude ticho. No to úplně asi zase ne, že jo? No to teda úplně. Nejdřív se hrát nedá. No, nejdřív teorie. Potom praxe. Aha. No jistě. Držení rukou, prstou klad. A tak? Nejdřív by nehráli a já taky ne. No dobře, ale potom. No potom. Potom už samozřejmě ano, ale to už bych měla vlastní auditorium. Audi co? Auditorium. To je latinsky. Zase? No, jestli to takhle půjde dál, tak se tomu jazyku snad budu muset věnovat. No a to znamená co? To znamená vlastní studio s klavírem. To zní pěkně. Tak na co čekáš? No, zatím o mě nikdo neví, tak se zatím nikdo nepřihlásil. Tak to musíš někomu říct, ne, že učíš hrát na klavír. Ale jo. Jsem dala vývězku. Jo? Na konzervatoř! Na konzervatoř! No. A teď tam to čtou jenom samý muzikanti, ne? No a co? No a co? Muzikant, co to nemusí učit? Ten už rád umí. No, hele, měla by si zdát třeba inzerát do nějakých novin. Myslíš? No jasně. Hele, pojď, já ti to napíšu. Co tam chceš napsat? No já nevím. Třeba... U-H-N-K. U-H-N-K. A to bude dost jasný. No jako facka. Jo. Co to znamená? No přece učím hře na klavír. U-H-N-K. No, možná by to chtělo trošku upřesnit, víš? A jak? No, něco jako uč hře na klavír. No, to je asi lepší, no. No, tak uč
řekla. A je to. Ne, počkej, počkej. Já tam ještě připíšu P-P-S. Tak. P-P-S? A je to. Jako perfektní postava samozřejmá. Proč perfektní postava samozřejmá? No, aby dosáhl na pedály. Co je to za blbost? Perfektně připravím solistu. Bez zkratka. Jo, ty zkratky, to je síla. Jak ta latina. Tak ještě adresu. To budou dámy koukat, ne? No, to budou. Je, yeah, ale víš, co mě napadá? Hmm. Ty si pořád stěžuješ, že jsi sama, že nemáš nikoho. Víš na co? Tak co kdyby jsi taky dala inzerát? No? Abych padla na nějakýho podvodníka? To ti pěkně děkuju. Ale já chci tanečníka. Člověk nikdy neví. Ale třeba budeš mít štěstí. Za to nic nedáš. No? No, i když vlastně máš asi pravdu. Víš, já nad tím nikdy nějak moc nepřemýšlela. Mně se o tom vždycky jenom zdá. Tak nad tím začni přemýšlet a já už letím, aby mi to vyšlo ještě zítra. Ale to ti povídám nikomu ani mu. Neboj. A víš, že se mi to začíná líbit. Ale mě taky, tak už běž. A nezapomeň, naděje umírá poslední. Tak co se tady děje? Nic, jako vždycky. No právě. A já už toho mám vážně dost. To je pořád třískání dveřmi, piano, smrady z barev. Tady se nedá existovat. Ale madám. Marie Luizo, kolikrát jsem ti říkala, abys mi říkala slečno. Ano, madám. Já jsem svatá žena. Svatá žena. No vážně. Ale už toho mám vážně dost. Já už to tady snáším příliš dlouho. Z těch ženských tady se jednou zblázním. Madam, teď jsou to umělkyně. A já? A já jsem co? No, taky jedna z nich, no. Ale jinak se chovají docela slušně, ne? No, nikoho si sem nevodí. No to by tak ještě scházelo. Sodoma Gomora. Ačkoliv, kdyby se naskytla příležitost, možná bych se i já. Tak, madam, ještě jste. No ještě jsem neřekla poslední slovo, že? Ne, to jistě ne. I když vlastně nevím, jestli jsem poněkud nevyšla ze cviku, že přece jenom jsem už dlouho. Ale madam! No víš co, no. To se přece nezapomíná. Ne. Vy to je jako jízda na kole. Jo, přesně. Tak, no. A proto odjedeme na venkov. Ano. Ne, na venkov ne. Proč ne? Co tam budu dělat? Vždyť já zase jsem přestěhovala z Bordeaux. Bordo nebo bordel. Vy to s ní podobně, ne? Ale já bych se ráda ještě s někým seznámila. A proto bych radši zůstala tady, v krásné Paříži. No, vždyť si říkala, že tady jsou jenom sami starý pohrabáče. No, to je pravda, no. A já potřebuju hlavně mládí a svěžest. A tančit, vidíš. A tohle přesně všechno najdeme na venkově. Prostě. Musíme pryč a je to. Mezi ty hnojaře. Nemluv hlouposti. Muži z města se rychle unaví. Jsou to trosky. No. To je pravda, no. Město nás všechny ničí. Jak jako všechny ničí? Co? To se nevíme. Musíme si usnadnit kontakty. A proto si musíme zvýšit kapesné. Jo. Já už vím. Proto jsem se rozhodla pronajmout. Jo. Vy?
No já? No a celá. Vy si chcete nechat platit? No samozřejmě. A kým, madam? A kýmkoliv, tém jedno. Ale... Ale co jako? No, myslíte, že bude zájem? Jako ve vašem případě? Při takové bytové krizi, že? Jo, vy mluvíte o bytě. A o čem jiném bych asi měla mluvit? No já jenom myslela jsem... Myslela jste co? No, když jste říkala pronajmout a celá. Pochopitelně. Proč přeci pronajímat tady jenom ty dva pokoje, když mohu pronajmout apartma celé? No, to je se lepší, to no, máte jistě. Pravdu. Byty nejsou. To bych se moc divila, kdybychom někoho hned nenašli. Měla jsem na to myslet dřív. Už to mám. Podáme si inzerát, to je ono. Inzerát? No co koukáš, ty nevíš, co to je, nebo co? Ale jistě, zkratky. No tak vidíš. Podej mi baktušku, šup. To bude raz, dva. Tak ho ne. Tak kde to mám, sleduj. Tak, P, L, Z, 5 plus 1, S, P, H, co ještě? Vy už to máte. No, pronajmu. Luxusní, zařízený, 5 plus 1, spěchá, ještě tedy doje, dohoda jistá a pro jistotu P, P, S. P, P, S? No? Jako perfektně připravím solistu? Perfektně připravím solistu? Tobě přeskočilo nebo co? Ne, tak... To už vím, přece perfektní postava samozřejmě. Co to pořád meleš? Tak ne. Přeci pouze pro svobodné, ne? No jasně, zase ty zkratky. Ale madam, teď mě napadá, to nebude znít úplně dobře. A proč jako? No, pouze pro svobodné. No jistě, tak si nenechám zdemolovat byt nějakou bandou malých harantů, ne? No dobře, ale svobodné a ty naše dvě děvčata tady, no. To bude vypadat jako, že prosím tě. Byt pronajímám prázdný. Říkala jste pronajmu, luxusní, zařízený. Ale ano, zařízený, ale prázdný. Ale oni tady pracují. Tak budou pracovat prostě jinam. No, madam, to jim přece neuděláte. Ale jsou už dost velké na to, aby se o sebe postarali, ne? Nejlépe se naučíš plavat. Kdy? Když tě hodí do vody. No, přesně. Se. V jejich věku já. Já už byla někdo. Já když zvedla nohy. No, co vám taky zbývalo? Prosím tě, já nemluvím o soukromí. Ne, já mluvím o divadle. Já totiž, když zvedla pravou nohu. Já vždycky zvedala pravou, protože... Zleva vypadáte hůř. Jak to víš? No, vy jsi mi to přece říkal. No, to je vlastně pravda, no. Zprava je to zkrátka. Dáme daily a zleva... Já prostě tu nohu nezvedala zadarmo, že? No, to si dovedu představit. Prosím tě, přece člověk 30 let nezvedá pravou nohu, aniž by ho to něco stálo, že? No, tak jste taky někdy měla zvednout tu druhou, ne? No, vy jste si byla odpočela. Prosím tě, já byla hvězda, rozumíš? Já zářila jako kometa a pak jsem zhasla. No, taky jako kometa. No. Ale teď, víš, teď cítím, že bude všechno zase jako dřív. Jo. Zase začnete zvedat tu nohu. Ale ne. Teď se teprve začnu užívat, chápeš? No tak ho nepodej mi klobouk, kabelku. No to je přece výborný nápad. Tak podrž mi to. Co říkáš?
říkáš. Pěkný. Sluší mi to. Takhle. Víš, já tak nějak cítím, že se probouzím. A vy jste spala? Ne. Vlastně ano. Vždyť jsem žila jako má toha. Bytna. Já. A bytna. Obyčejná bytna. Proč ne třeba paní domácí? A je to zase hvězda. Ve finále Sodomy Gomory jsem držela v ruce roh hojnosti. A na zadku pět brk. Tak to zase víš. No, už to slyším asi po 20. To je zvláštní. Když mluvím o sobě, říkám vždy totéž. To víte, madam, umění zavazuje. Ano, ano. A já prostě byla bomba, chápeš? Jo, to asi dovedu představit. Tak. A teď cítím, že mi zase rostou křídla. A kde? Tam vzadu, na zádech, no. Já je nevidím. Ale ano, jsou tam, já je cítím, já vzletám, já startuji a odlétám. Já odlétám do novin mé nové svobody. Počkejte, zapomněla jste si tady ty brka. No, bez kormidla to nejde. No. Nakonec, když můžou oni, tak já taky. Halo, dobrý den. Prosila bych inzerci. A předně, jsou vaše noviny seriózní? Víte, já na žádný pohrabáče nejsem zvědavá. Je vyděláte výběr? Tak to je dobře. Takže, hledám všestranně zdatného muže. Co prosím? Ach, ano. HLŠZDM. Jo, tak dál. Pro praktický sex. Co prosím? Jo, PPS? Ano, PPS. No, já zapomněla. Co ještě? Jo, adresu. No, tady u nás. Zítra odpoledne, tady u nás. Nikoho nezajímá. No víš, to nejde tak rychle. Nemusí přiběhnout 10, 5, stačí 1. Jeden jediný žáč. Hele, uvidíš, že přijde první a pak se dveře netrhnou. No, kéž bys měla pravdu. Ale to víš, že mám. Já to vím, já to cítím. The feeling, nebo co? Uvidíš, budeš spokojená. Ty jsi zlato. Ale kde pak? Já jsem jenom ráda, když jsou kolem mě lidi rádi. A můžou být různý ty lidi. Naopak, mně se líbí, když je každý svůj. To mě baví. Tak třeba madam, tak to je speciál. Ta je. No nebo Jacqueline. No ta taky, ale jinak než madam. No teď to říkám. Každý jinak. A ty jsi taky trochu. Chceš říct praštěná? Řekni
řekněme originální. A to se mi líbí. Já mám umělce ráda. Mě zvonilo? Já myslím, že jo. Je to tady. To je on. Můj první žák. Já to věděla. Maria Ursula. Já se zblázním. Tak já jdu otevřít. Ne! Já sama. Já cítím, že je to on. Víš, co to znamená? Zbláznit se radostí. Ale vím, tak už jdi. Dobrý večer, přejete si? No, já jdu... Na inzerát. No ano, já jdu na inzerát. No to je báječné, pojďte dál. Pojďte dál, prosím. No, děkuji. Dobrý den, madam. Slečna. Ale, pardon. Nic se neděje. No, tak tedy. No, jsem tady, zkrátka, četl jsem váš inzerát. Ano, a proto jste tedy tady. No, proto jsem tedy tady. Já se omlouvám, ale nemohl jsem přijít dřív. Ne, nic se nestalo, přišel jste úplně akorát. Opravdu? To je báječné. Podívejte, já jsem těž cestou. Měl problémy s motorkou. Ale nebojte, já jsem k vám jenom musel pěšky, hezky, pomalu, pijánko, pijánko, no. Jo, pijánko. Hm? Jak vás jednou chytí, už vás nepustí. Pardon. Já jsem Ženin, klavír. Těší mě Spartacus. Pardon. No, já jsem Spartacus. To je báječné. Vy to nechápete? Ale jistě chápu, každý má své jméno. No a svůj vlastní styl, že? No, posaďte se, prosím. Tak, pokud na tom trváte, no. Myslím, že bude nejlépe, když si spolu nejprve trochu pohovoříme. Prosím, prosím, jak je libo? Vždycky to tak dělám a mám s tím báječné výsledky. No, výborně. Každý podle svého gusta, ne? Ano. Takže pro začátek navrhuji začít po hodinách. Déle ne. Tak to je rozumné. Tím spíš, že vlastně nevím, jak to po mně budete chtít. Prosím? No tak, při některé pozici přirozeně dlouho nevydržím. Ano, přirozeně. Ne, já souhlasím s vámi, že zpočátku maximálně hodinu. Takže vám to vyhovuje. A jistě. I když křeč je plevít. Kdo? No křeč, jako křeč svalová. Ach tak, víte co, až ten problém nastane, tak ho budeme řešit, ano? No a podívejte, když ono to někdy přijde tak jako náhle, a pak už je pozdě. Dobře, dobře. Takže, jak už jsem vám říkala, já začínám vždycky teorií. Si dělejte, jak jste zvyklá. A jste si opravdu jistý, že vám to tak bude vyhovovat? No tak na mě přece tolik nezáleží. Já jsem vám plně, ale plně k dispozici. Hledáte něco? No šatnu. Prosím. Tak rád bych si odložil. Dejte to kam chcete. Prosím, prosím, jak je libo, ale bude tu nepořádek. To nevadí. A proto, v inzerátu se o tom nehovořilo. Já se teda omlouvám, že o tom sám takhle začínám, ale ono je to přece jen důležité. O co jde? No tak, rád bych si tak trochu upřesnil podmínky. Tedy to je od vás nesmírně milé, že o tom sám začínáte. Já vždycky raději předem, než až potom, jo? No. To samozřejmě každý. Žít se musí, že? No jistě. No. Každá velká námaha si zaslouží, no, na odměnu, ne? Tedy já vám opravdu, ale opravdu děkuji za uznání. O, rádo se stalo. Ne, jste opravdu velmi laskavý. No to je samozřejmě. Podívejte. Tak kolik, co? Abych se přiznala, já jsem o tom ještě neuvažovala. No dobře, ale obvykle. Obvykle podle tarifu. Podle tarifu, no to nepřipadá v úvahu. No ne, odborový tarif ne. A
Za ten si nekoupíte ani svačinu. No, tak si řekněte sám. No tak. Vy jste řekla 200? Franku. No ale jistě. Vyhovuje vám to? No, to je báječné, ano. No to tak platí. No tak jdeme na to. Dobře. Takže, jak už jsem vám říkala, já začínám vždycky teorií. Ano, ano, to už jste říkala. Já vím, začínáme znovu. No, promiňte, ale kolik tak jakože předpokládáte náštěv? No to záleží na tom, jak nám to půjde od ruky. No dobře, ale maximálně tak 10, ne? No, tak to jistě víc. Opravdu? Podívejte, já vás samozřejmě nechci podceňovat, ale to bych se velmi divila, kdybychom se někam dostali po 10 hodinách. Dovolte, ale to snad, jako neříkejte mi tady, že mám 10 návštěv nestačí. Jako, se tady dost flákáte teda. To v žádném případě. No dobrá, ale jak pořád mluvíte o té teorii? Víte, já teorii zrovna dvakrát. To, že jsem tady teď s vámi diskutoval o těch penězích, to bylo jen z holé nutnosti. Co jsme si, to jsme si, že? Ano, ale to já přeci chápu. Tak tedy k věci. Jak už jsem vám říkala, na chodbě vzadu. Jo, ne. Já jenom, jestli ta hodina za těch 200 franků je placená už od chvíle, co jsem vešel. Ano, přirozeně, to patří k mé metodě. Opravdu? Ano. No k mojí taky. No. Víte, už čtvrt hodiny mi tady vykládáte nějakou tu vaši metodu a to už je vlastně taky placené, že? Ano. Podívejte, pane Spartaku, já chápu vaší nedočkavost vstoupit do tajemného světa umění. O, ale... Umění? To je snad až příliš velké slovo. Nebuďte zbytečně skromný, já věřím, že jste velmi talentovaný. Tak, jste první! No. Opravdu! No, vidíte, že se nemýlím? No, ale teď jsem zapomněla, kde jsme skončili. Vždycky ztračenit. Tak v tom případě bych to tak trochu využil. Víte, kdybychom někdy museli, jakože náhle, z jakéhokoliv důvodu přestat, tak každá započatá hodina bude taky placená, ne? Ano, ano, já myslím, že ano. Ano. No ano, ano, jistě, samozřejmě. Podívejte, já mám rád jasno. Řekli jsme 200 a když jsme řekli 200, tak to platí, že? Člověk má totiž přesně vědět, na čem je. Protože pak se vrhá do práce s nadšením, iniciativou a radostí. Ano. V srdci. A my... pokračujeme. Takže, jak už jsem vám říkala, moje metoda se opírá o... No, o teorii, no. Mě neposlouchat. No, ne, ne, jen pokračujte. Já si to tady tak trochu jakože prohlížím. No, není to špatné, že? No, možná poněkud moc světla, nemyslíte? Víte, to totiž dává tělu. Žlutý nádech. Prosím. No ne, ne, já jenom, že okna na jich, to já si hned všimnu. Samozřejmě vás nechci nějak podceňovat. Ale... No, to je v pořádku. Tak tedy k věci. Pokračujeme. Co jim říkáte? A jako komu? No, rukám. Jo, ruka. No... Malé, musím vám říct, že dokonce velmi malé, nakonec nejsme tady od toho, abychom si dávali samé poklony, že? Malio! Tak Malio! Malý! Milostivá slečna! To si na mě kritizujte, co chcete! Co chcete, ale paže teda ne! Paže, to jsou bičáky, ty střílej dopředu! Já se omlouvám. Myslela jsem to dobře. Možná, možná, ale já vám říkám, nechme toho. Protože takovéhle ruce v celé Paříži.
druhé nenajdete. No. Tak si z toho nic nedělejte. Ukažte ty ruce. Tak. A skrčte prsty. Teď. Jako všechny? Všechny. Teď. Vy tyhle dva prsty neohnete? No jasně, že ne. Podívejte, měl jsem je zlomený a už se tak nějak jako nespamatovali, no. Stalo se mi to v muší váze. Vy jste boxovali. Ale jistě, celou sezónu. Proto když říkám svaly, tak tím myslím svaly. No. Všechny mouchy, co jsem plácnul, vám to dosvědčí. To je pěkné, ale když ty dva prsty neohnete, tak to pak nemůžete dělat spoustu věcí, že? No, tak přece no. Mám ještě tuhle pravou, ne? Pravou? Pravá nemůže být všude. A tady máte zdeformovaný palec. No jo, no. Ujela mi ruka. Ani jsem si toho nevšimnul. Až když ten kousek toho palce vypadl z té vepřové kýty, co jsem balil, to vám bylo krve jako z vola. Vy jste byl řezník? Ale jistě. Potom, co jsem byl tanečník. Tanečník? Ale jistě. Mezi boxerem a řezníkem jsem totiž vyučoval tango. Já jsem milostivá madamu umělec. Na co sáhnu? No, to vidím na těch prstech. A tím se netrapte. No, budeme muset zůstat u Stravinského nebo... Béli Bartolka. Podívejte, mě je úplně jedno, ke komu půjdeme. Nějak si s tím poradíme. No. A počkejte, až vám ukážu břicho. Normálně, ženský, po něm šílí. A mezi náma, chlapi taky, no to vás položí. Žerty stranou, pane Spartaku. Pracujeme. Ne, já vám říkám. To, co, jaký žerty? Podívejte, já vám ho normálně musím ukázat, protože vidím, že mi nevěříte. Láno, já vám věřím. Já vám věřím. No dobrá, tak později. Už jsem pochopil, že s váma nejdřív ta teorie, že jo? A propo, udělala jste velice dobře, že jste do toho inzerátu dala to PPS. Že? Ale jistě. Dneska si totiž člověk musí dát pozor. Lidé nevědí, co je kvalita. Ano. A my pokračujeme, ano? Prosím, prosím, mě to vůbec nevadí. Dobře. Takže podle mé metody, krátký výlet do historie hudby. Rozeznáváme tři oblasti. Trubéry a trubadury pomineme. Tak daleko nepůjde. Necháme stranou i Chanson de Geste, i když je to škoda. Vás bolí nohy. O ne, ne, jen pokračujte. Já se tady jenom tak trochu chystám, abych vám ukázal, že dávat do inzerátu to PPS bylo v mém případě zcela zbytečné. Jsem perfektní. O tom já nepochybuji. No ne, jen tak, mrkněte na ně. No. Jako chromované. Egyptská klasika. A prosím, tady se všechny prsty hejbou. Já vidím. No vám se nelíbí? Líbí, ano, líbí, no, samozřejmě. Uznejte sama. Už jste někdy viděla tak perfektní nohy? Šlechtěné. Pečované. Ondulované! No prostě třída! Jenom pozlatit a šup s nima na výstavu. Vážený pane, obujte se. Jako bez ponožek? Ne! S ponožkami, samozřejmě. No prosím, prosím, rád vám vyhovím. Podívejte, jakmile je to za 200 na hodinu. A každá započatá hodina je placená. Obléknu ty své zázraky. A budu netrpělivě očekávat chvíli, kdy zatoužíte vidět zbytek. Vidět zbytek? No ovšem, madám, jak mě pán Bůh stvořil. Uznejte, že ty nohy pro začátek byla bomba. To byla.
No a těma nohama, madam, vám udělám všechno, co budete chtít. Všechno, snad. Ale na klavír. Na klavír s ním má nezahrajete. Na klavír? K nohama? No. No to je zajímavé. No, to je zajímavé. A my pokračujeme, ano? No, já na nic jiného nečekám. Vy mě neustále přerušujete. No, a vy mě taky. Podívejte, já jsem chtěl začít. Sundal jsem si boty. Ponožky. PPS. Super, že jo? A vy mě zarazíte. No, ale mě vaše nohy nezajímají. No dobrá, dobrá, souhlasím s váma. Odněkaď přece začít musím. Předpokládám, že nechcete koncertovat nahý. Koncertovat? Nahý? No. Teda tak daleko ještě nejsem. No právě. I když na lesní roh trochu hraju a rád. No. A na klavír? Na klavír hrát nechcete? Na klavír? No. Vy chcete Spartaka. Jak hraje na klavír? Podívejte, pane, moje trpělivost má své meze. Tak chcete se učit hrát na ten klavír, nebo ne? Když na klavír pěch a proč? Já to myslím vážně. Tak chcete, nebo nechcete? No, já vám říkám, že nechci. No ale co se to tady děje? Nechce se učit hrát na klavír, ne? No, ne! No, ale to je neslýchané, proč jste mi to neřekl hned? Jo, no. A co pak jste se mě asi zeptala a najednou nějaký piano? No a co tady teda děláte, když jste nepřišel hrát na klavír? No já hraju! Co? No divadlo! No kde? Na dobříši! No je to šílené, prosím dveře! No, tak moment! Podívejte, jestli jste si to rozmyslela, tak mi zaplaťte a já jdu. Já. No. Já. Jo. Zaplatím. Vám. Za co? No a za co? Za těch 35 minut, co jsem tady. Každá započatá hodina je placená. Jo, to je pravda. No, tak prosím. Jo, dlužíte mi 200 franků. Jo. Sakra ženská, co to mělete? No, dlužíte. Já asi špatně slyším, ne? Jenom se prosím vás. Nerozčilujte. To je nějaký šílenec, vyraž s ním dveře. No, to nemá obdoby tohle. A co moje peníze? No, nebojte se. Já vás chápu. Určitě se všechno vyřeší. Hm? Podívejte. Můj čas jsou peníze. Ano. Zaplaťte mi, nebo vám to tady rozmátím. A počkejte. Vy jste přišel na inzerát? No. Ano, já jsem přišel na inzerát. Přišel na inzerát. No. Vy jste přišel na inzerát? Ježiš, co to je? No co to je? No, to je ta správná osoba. A tamta to byl kdo? To byl omyl, co to? Tady jste na správné adrese. Promiňte, pane, já jsem netušila, že přijdete již tak brzy a... Trošku jsem si po obědě dřívá, víte? A tady služebná mě asi nechtěla budit, no. Můj spánek po obědě je totiž velmi posvátný. Jistě, to je velmi dobré na pleť, že? Naprosto s vámi souhlasím. Tak tady, Lujzo, můžeš nás laskavě nechat? No, čup. Ale jistě, madam. Slečno. Ano, madam. Já myslím, že se určitě domluvíme, že? Tak, omluvila jste se, ano. Že jste mě nechala čekat. To od vás bylo velice šlechetné. Teď už půjde všechno jako po másle, uvidíte. No to doufám. Jistě. Rád bych ale věděl. Co pak? No, jestli vám ten byt patří. Samozřejmě, celý dům je můj. No, jo. Patří mi. Nábytek, zdi, no prostě všechno, tak jak se vám líbí? Ty zdi. A, no zařízení, jako, co? No tak nábytek, no. Jsem velmi ráda, že se vám líbí. Ludvík 15. co? Jako no. Nový, ano. No.
No, promiňte, ještě jsem se vám nepředstavila. Mně rozhodně můžete důvěřovat. Což o to? To já vám důvěřuju. Podívejte, já vždycky důvěřuju. Ano. Spartacus, k vašim službám. Velice mě těší. Žorže Brisedo? Ano. Nic vám to neříká? Ne. Ne? No. Přeci velká zezet. No ne! No ano! Nevím, jestli jste mě viděli. No co do mě? A Gomoře? Ježíš, tak to jsem netušil, že jste byli dvě. Ve finále jsem měla rok hojnosti v ruce. No ano, ano! A tři péra na prdeli. Pět! Pět, pane! Já jsem prostě úžasná! No, úžasná, no. Úžasná! 20krát na balkóně! Vy jste mě viděl! Hej, kde pak? Můj dědeček. Já jsem si myslel, že už jste turk mrtvá. Ale dědeček, no ten vás zbožňoval. No znal vás naspaměť. A já? Já vás ani nepoznal. Já jsem myslel, že jste nějaká. Ale jestli jste opravdu velká zezet, tak to klobouk dolů. Protože to jste opravdu někdo. Vy jste tak milý, víte, no. Když jsem bývala krásná. No ano, ano, a no, jste jako pořád, no, svým způsobem stále stejně krásná, no. Děkuji, děkuji, no. Opravdu moc děkuji, no za to si zasloužíte rozhodně, malou Chartre, co říkáte? O tak, ano. Na tom trváte. Jistě. Tak prosím. Plum, plum, plum. Ano, ano, jistě. Ale stačí, stačí. Tak ještě já a trošku. Tak. Opravdu velmi děkuji, velmi děkuji. Víte, musím vám něco říct. Na vrcholu své slávy jsem byla uloupena. No ale to snad ne. Ano, ano, unesena pěti muži. A to jim v tom nešlo zabránit? Ale no tak, oni mě neunesli najednou, víte, oni se se mnou oženili jeden po druhé, že? Ach tak. No. Víte, já jsem opravdu nadšen, ano. Že jsem se mohl seznámit s takovouhle umělkyní. Já se vám musím přiznat, já jsem totiž tak trochu taky z oboru. Opravdu? No ano, ano. Já jsem totiž... Jo! Svého druhu umělec. No, hledá se Spartaka. Spartaka bych... No, buďte upřímná. No, já teďka úplně nevím. No tak už ho nehledejte. Ne! Ne! Protože já jsem Spartakus. A jako Spartakus zvedám číši a připím na zdraví božské zezet. Děkuji, vy jste opravdu velmi milý. No. Jestli chcete, můžete si to prohlédnout hned. Prohlédnout? No, tak jistě, tak asi si říkáte, proč jsem si podala inzerát, že? No já předpokládám, že proto, jako abyste našla někoho, kdo by vám vyhovoval. No to je přesné. A našla jste ho? No tak, jestli mě váš dědeček viděl 20krát v Sodomě, tak jste to rozhodně vy. Ale vy mě lichotíte. Ale vůbec ne. Pojďte sem. Pozrite se. Já jsem si podala inzerát, protože jsem se rozhodla opět se vrhnout do víru uměleckého života, víte? Uh-huh. Moji manžele, pět, mi totiž zanechali jisté jmění, víte? A ten poslední dokonce moderní usedlost. Opravdu? Ano, a právě tam bych teď chtěla začít pořádat slavnosti, víte, takové vesnické slavnosti v přírodě, něco na způsob Fragonarda. Co? No, Fragonarda, to byl malíř. Aha, jistě. No, nebo stav lépe Boucher.
No bůšr, řezník, to známe. Jenom považte, hosté tančí v rozlehlých zahradách a ve světu svící se ztrací v mlází. No tak jestli jim tam budou svítit nějaký svíce, tak se snad nestratěj, ne? To ne, i když vlastně ano, podobným slavnostem patří jistá erotická tlačenice, abych tak řekla, že... Já bych spíš řekl, že čerstvá tlačenka, tak pokud tam bude občerstvení, že jo? Samozřejmě jistě. A já bláhová jsem si sem vzala dvě podnájemnice. Oh, ta, co tu byla před chvílí, tak ta byla pěkně švihlá. To víte ty dnešní holky. Ty nemají tu noblesu mých let. Velká epocha let 46. Jo, jo. 47. No. 48. No, 49. Ano, 50, 55, 60. No. Vidím, že si báječně rozumíme, tak jestli chcete, tak dáme se do toho. Zaď. Já už na to čekám skoro hodinu. Velmi mě to mrzí. Ale to není vaše vina. Ne. Podívejte, ale rád už bych se konečně dohodnul na té ceně. Ano, jistě. No. Myslela jsem tak 2006 franků. 2006? No, ano, tu hodnotu to má. No tak. Dobře, tak za toho dědečka vám udělám cenu, tak... Rovné 2000, co říkáte? Takže 2000. No, to je paušál, tak minimálně na měsíc, že? No to bude fuška. Měsíc uteče jako voda, že? No. No dobře, ale měsíční paušál? No to mě ani nenapadlo. Měsíčně, no já vím, no, tak někdo je zvyklý platit třeba týdně, že? Nebo i denně, jako v hotelu. No nebo za hodinu, jako v bordel. Já dávám přednost rozhodně měsíční platbě. A pokud byste snad chtěl si přivést něco svého, například postel, tak vám bránit nebudu. Jo, vy mě chcete naležat to. No to asi bude nutné, ne? No já se přizpůsobím. Já se vždycky přizpůsobím. To velmi, velmi ráda slyším. Ale k tomu všemu bude třeba jako ještě platit cestu na oběd. Víte, já totiž obědvám na Malbertově náměstí u jednoho Číňana. Ale tak snad vám nebude nic bránit stravovat se tady, ne? Ale to není dojíždění. Ale vy tady snad budete bydlet, ne? Kde? No tady. To znamená byt i strava. No jistě. O 2000 franků. Oh, velká vřezec. Oh, pardon, chtěl jsem říct madam. Tady si poslušte, vřezec mi docela vyhovuje. Milostivá vřezecko. Ano. Za takových podmínek vám jsem plně k dispozici. Já jsem tak ráda, že jsme se dohodli. No. Mluvíte se mnou tak upřímně, že i já bych chtěl být upřímný k vám. Prosím, prosím. A přiznat se, že občas mívám křeče. Ano. Bohužel. No tak si natáhněte, no. Já zapomněl. Vy mě chcete naležat, no. Abych nezapomněla. Četl jste ten inzerát? Ale ano, jistě, samozřejmě. A já myslím, jestli jste ho četl pozorně. Ano, proč pak? No, bylo tam takové PPS. Já vím. Co? Já vím. Nebojte. Sama se přesvědčíte, že se mnou nekupujete zajíce v pytli. Ne? Ne. No dobře, no. To je prostě báječné, no. Tak vidím, že si naprosto rozumíme, že tak ještě snad dům je velmi klidný, obrácený k jihu, celý den slunce tady, pokud venku svítí, že? Samozřejmě, protože když prší, že jo? No, tak máte tady nádherný výhled na Arc de Triomphe, teda, jestli
stoupnete na nějakou židli, no. Kuk! Dobře si je prohlédněte. Bolí vás? Po všech stránkách dokonalé. První jakost? No, uznejte. No, šáják se na nohy zrovna, nejsem specialista, víte? Škoda, ale alespoň uznejte, že jsou nádherné. Jo, tak nádherné. Jo. Pravdu, že to říkáte, no. No a tak, tady na té straně. Ty, dva pokoje patří pod nájemníkům, to se vám říkal, že? Ne, počkej, co uvidíš, až uvidíš břecho. A vzadu je kuchyň a tady je jídela. To je šok, co? To vyráží dech. Nedýchejte. Nedýchejte. Dýchejte zhluboka. A obdivujte Spartakus v celé své kráse. To je epigastrium, co? Tak a teď si můžete sáhnout, abyste se přesvědčila, že to není fatamorgán. Pozorujte hru tady toho svalu, jo? Ani gram tuku. No, žádný žaludek. Ne, ne, žádný žaludek. Tak a teď pomalu přecházíme k jemné hře svalu zádových. A to vše vějících se zlatavých paprsích do zapadajícího slunce. Hotový nugát. Nugát. No co nugát? Klenot. Tak, vidíte, co dělá ten musculus trapezius? Vidím. Tak se dívejte. Dívám. Musculus deltoideus. Ten je grandiozní, že? Tak, teď ten nepomalu mizí. A hop, tenhle je tam. A ne, ten na rameni. Na rameni, tady ten, to je on, ten. Krucina, vy jste medik nebo co? Nejde, že já jsem řezník. Tak a teď můj musculus latissimus, jo? Ten je tady, jo? Maliko nahoru, tady, jo? Jo, vidíte? No, jak pracuje, jo? Sem, tam, sem, tam, sem, tam. Jak pochoduje? Dopředu, dozadu, dopředu, dozadu. Dopředu a dozadu. No pojďte, pojďte. Jenom zpívá. No jasně, jako šel zpívá. Jako šel zpívá, let, co? No. Věděl jsem, že budete spokojená. A to jste ještě neviděla všechno. Všechno? No ale jasně, že ne. Až uvidíte můj musculus pectoralis a můj musculus quadriceps, tak vám vylezou oči ušima. Teď se držte, protože pojedeme z kopce. Já vím, není to ono. Podívejte, já jsem to viděl v televizi. To se musí celý blízkat. Jo? Jo, to je dětský olejíček. Ono to pak krásně odráží světlo. Co to říkáte? Já se dusím. To poprvé každá. Tohle je totiž extra třída. Tak a teď šup, pojďte a zkuste si to. Já si snímám. No ano, ano, plácněte si. Musíte si plácnout. Myslíte, že můžu? Vždyť vám to říkám.
A když já nevím, jestli najdu odvahu. Ano tak, nestýďte se. Když můžu já, můžete taky ten zvoní, co? Můj kvadriceps femoris. Slyšíte ho? No pojďte, pojďte. Ano. No. A pak tady ten dlouhej poddaný s tou šlaškou. No sáhněte. Já ho vidím. To nestačí. Sáhněte na něj a zmačkněte ho. Ne, trváte na to. No, je to nezbytné, abyste si ho uvědomila. Opravdu. Pohleďte ho. Pohleďte ho pořádně. Tak co? Není to super homo erectus? Super homo erectus? No, to kecám. No všechno živé. Všechno je vaše vina. Všechno poživatelné. Poživatelné? Ach, pane Spartacus. No, tak vidíš to. Se mnou si totiž na správné adrese. A kdyby jsi si to snad přála s lordózou, stačí říct, a to je přímo festival Spartaku, jo? Podívej, to se takhle prohýbám, jo? Co se stalo? Křeč! Ta zatracená křeč! Tak se narovnejte! Nemůžu! Nemůžete! Tak zkuste jít, nebo něco! To nebude! Ta zatracená děvka! Držte mě! Já musím! Počkejte, to pravda! Držte mě! Jsem zablokovaný! Tak se odblokujte, ne! To se ti asi řekne! Všechno stůhlo! Tak co pro vás můžu udělat? Ty masíruj! A kde? No, vzadu! Takhle? V oběma rukama! Jo, takže takhle? Ano! Ano! Nedřu vás moc? Jen přitlač! Šmarja, někdo zvolnil, ta hůza! To si nevšimej a masíruj! Já nemohu! Proč? Neslyším. Já ti říkám, aby jsi z toho nevšímala a masírovala. Až já nemohu. Proč? Tady to zvoní, ne? Již, no a co? Co? Já nechci, aby nás tady takhle někdo viděl, ne? A teď to vůbec není důležitý. Aby se to uvolnilo, musíš mě masírovat. Kdyby si tak měla kafrovej olej. Mám ve svém pokoji, tak pojďte. Pokoji? Jenom olejíček se natáhneme. Budeme masírovat v leže, no. Jo. Tak pojďte. Říkáte v leže? Protože mě tady nechte. Já jdu radši v sedě. Nechte. Ale sněhou. Jo, kafr vám pomůže. Kdyby mi někdo někdy řekl, že mě bude mít v ruce velká zezeta úplně nahý, jo. Tak bych tomu snad ani nevěřil. Opatrně. To je život! Ten olejček! Já! Se k němu sunem! Mariluzo! Zezet! Já tady chci mrzáka ještě kouzavýho! Zvoní. Šupezona tohle.
Zeze! Jak ti Zeze? No tak, prosím. Dobrý den. Jsem tady, prosím, dobře? Na inzerát. Ano, jistě, tak pojďte, prosím, dál. Děkuji mnohokrát. No. Já jsem zvonil, myslel jsem, že nikdo není doma. No vidíte, a je. No, protože jste neuvedla přesnou hodinu. Ale no tak to víte, inzerce. Samé zkratky, že? Je to nejnutnější, no. Chápu. Ano. Omlouvám se, že jsem nemohl přijít dřív, ale byl jsem zaneprázdný. No tak to se vůbec neomlouvejte. Přicházíte akorát. No tak to mě těší. No, víte, právě tu byla konkurence. Ano? Ano, ale nedařilo se mu, ne. Ne? Ne, ještě leží v mém pokoji. Ve vašem? Ano, na zemi. Na zemi? Na zemi. Jak jsem prohýbal, tak spadl z postele. Z postele? Ano. Takže jsem volná. Ach, ano. A chcete vědět, proč jsem volná? Ne, to snad ani ne. No, ale upřímně, já vám to povím, co bych si počala s člověkem, který má křeče, že? No. Já křeče nemývám. A to já vím, to teda myslím, ale když vás obtěžuji, vás tady obtěžuji, mohu vám nabídnout malou šátré? Ne, děkuji, já nikdy nepiju. Ale je výborná. Já vás ujišťuji, že jste ty křeče rozhodně nedostal. To je možné, ale... Podívejte. Tadyhle si nalijeme malou chartre. Je prostě báječná, dejte na mě, vím, co říkám. Tak. Takže. A co vy? Vy teda křeče nemýváte, co? Ne, já opravdu nemývám křeče. Ne? No, to je vidět. Vypadáte velmi, ale velmi zdravě. No, tak... To ano. Tak na vaše zdraví. Promiňte, odložte si kabátek, udělejte si pohodlný klobouček. Ne, děkuji. Ne? Já bych si s dovolením ponechal klobouk, jsem totiž nachlazen. Prosím, no tak... Děkuji. Přeci jenom tak aspoň kapičku. No. Ano, tak děkuji. Výborná. Výborná. Skvělá, že? Tak ty květy, ty jsou ale krásné. Kdo? Ty květiny? Ano, ty květiny. Víte, že jsem rád, že se s vámi líbí. Pravdu nádherné, báječné. Já je měl původně připraveno pro osobu, která psala ten inzerát. No ale to jsem já, že? Vy? No ano. Ono, no to mi neříkejte. A psala jste ho pro sebe? Pro koho jiného? Ano, já. To asi nepůjde. A proč? Jako máte snad finanční problémy? A jak to myslíte? No, vy se bojíte, že budu příliš drahá. Drahá? No, ano, já vás ujišťuji, že když se mi někdo líbí, tak mu udělám cenu, víte? A vy se mi líbíte? Dokonce moc se mi líbíte? Ano. No přeci, když tady spolu budeme bydlet, tak to bude něco jako manželství, že? Pane Bože, ochraň mě od zlé. Ale já nevidím problém, jsem přeci plnoletá, nebo ne? Koukám, ale jistě už dost dlouho, že? No tak vidíte, no. No, tak právě proto to pro mě ztrácí. Ať to můžete říct? Vždyť jste ještě nic neviděl. No, to, co jsem viděl, mě úplně stačí.
Ale já vám ještě nic neukázala. Ani se nemusíte obtěžovat. Jsem velmi čistotná. Já netvrdím opak. Ale čistota je můj koníček a péče u mě budete jako v peřinkách, vážně. Ano. Ano, podívejte se. Normálně beru 2006 franků. 2006? No ano, takové jsou ceny a já nejsem drahá. Ne. No ne, přece znám svoji cenu, že? To jste tedy opravdu skromná. No vidíte, já myslím, že stojím tak minimálně za 2,5, co? Ale to tvrdíte vy. Tak dobře, tak pro vás. Pro vás za 2. Pro mě za 2? To už je rozumné, ne? Co? Rozumné? No ano. Ale madam, to přece není vůbec rozumné. Ne, ale teď vy jste přesně, ale úplně přesně můj typ. No tak to bych zrovna netvrdil. Tady plus voda, elektřina a plyn, no. Jo, to v tom paušálu není. No ne, samozřejmě, tak snad bude záležet na tom, kolik spotřebujete a ještě telefon taky. Počkejte. Budete tu bydlet sám, jako dospělý. Ano. No, tak se uvidíme jednou za měsíc. Jednou za měsíc? No jistě, to mi dáte těch 2006 franků, 2000. A jenom proto? Ano, tak. Když budete něco potřebovat, tak se mohu zdržet. Třeba až do rána, co? Ne, děkuji. Dobře, no, tak apropo. Četl jste to PPS? Ano. Důležité? Vím. Ano. Ale poslechněte, chci být k vám upřímný. Jistě. Ze sexem. Nepočítejte. To je báječné! Prosím. No tak přeci nechci někoho, kdo by mi sem tahal ženský, že? No tak to přece nepřipadá v úvahu. No vidíte, já myslím, že nám to přece jenom spolu půjde. Co říkáte? A myslím, že to nebude. Ne, ale tak vy se nechcete aspoň třeba tady podívat jako... Ne, to je zbytečné. Ale ne, tak já nevím, tak dobře, tak půjdu na 1006 franků, co říkáte? Tak jestli vy půjdete, tak já poběžím. Vy jste zlato, výborně. Ale odtud poběžím. A pořád se vám zdám drahá, tak já už nevím. Za žádnou cenu. Chci to nechto vysvětlit. A já nechci nic slyšet, madam. Tak já už vím, tak ještě jednu malou šardresku. No ta je přeci báječná, co? Ano, tak to je pravda, to je jediná, co tady za něco stojí. Takže takhle, já myslím, že se spolu určitě domluvíme, co říkáte. Co? Řeknu vám, že je v žaludku. Ano, je dobrá na rýmu a zbylinek je. No tak v tom případě. Tak dobře, to je prýma. Jen si poslušte. No. Tak, no. Ale, že ty vrchy, že jo? Jo. Sundejte už si přece jenom ten kabátek, odložte si, udělejte si pohodlí. Ale to nestojí za to, když jsem na odchodu. Bohu ještě tadyhle to. Jistě, já vám připravím. Přece jenom, však my se domluvíme, tak pojďte, poslužte si, já dám. No, tak. Jo. Je vidět, že je v tom příroda. To je. A to jsi se bál? Ano. Abych si nevopil? Ano. A ono to zatím jenom tak trošičku, že? Dělejte se. Ale těch 1006 franků mi dáte v hotovosti, ano? Jo, v hotovosti. Žádné šeky? Zlato, ano, všechny nepřipravujou. Takže domluveno. Absolutně. A řeknu vám, stejně zbyli. Jo, ale měsíc ještě dopředu. Měsíc dopředu. Dopředu. No, tak,
sem a pak mi dejte těch 1 600 franků. Já, že ti dám 1 600 franků? No jistě ano. Tak. To ty mi dáš 1 600 franků. Nerozumím. No tak, krasavice, podívej se na sebe. Pardon. Těmo? Tak, a teď mi řekni, kdo komu má platit? No ty mě, samozřejmě. Vážně, krásno? No. A kdo z nás dvou se prodává? Já, měsíčně. A zařízená, no takže platíš ty. Zřejmě, jsi si dobře neprohlídla. Co to děláte? Dekalotuju se! To je dneska nějaká epidemie nebo co? Okamžitě toho nechte! Ale nechám! Já jsem v perfektním stavu! A kdybych byl na prudy, jak bych stal zavízný za 1 600 babek! To nemá hlavu ani patu! Co vás to bere? Bere mě to, že přece nedám 1 600 babek za sex jednou měsíčně. A ještě s takovou zřící, no. Co to porád melete? Protože já mizím a s tebou v pata. Já mám 100 za 9. Oddovolte! He, musíš hledat jinde, krasavice. Musíš hledat jinde a v životě se tě ani nedotknu. Vidím, nedotknete, jo? Ne, tebe ani toho. Tvýho odrejchu. Vy jste se snad už úplně zblástil, nechat to. Já ne. Podívej se na sebe do zrcadla. No já to mám, já nedovolím tohleto. No co bys chtěla, krasavice? Co bys chtěla? Já te piju na tvoje vládí rozpuchu a říkám ti, co? Co se stalo? Co se děje? Staňte! Stavit! Marie Luiso! Stavejte! Dej to sem! Marie Luiso! Stavejte! Co se stalo? Co tady dělá tenhle? To je můj druhý podnájemník. A proč je bez kalo? Když mu bylo nějaký horko? A pak se skácel, no. No to je teda divný. Viď? A jak je tomu prvnímu? Tuhej. A stýská si mu po vaší sametové ručce. Když je tomu tak, tak já jdu za ním, víš. Ty se podívej, kdo zvoní, jo, pořád tady. A téhle mrtvoli mě zbav, jo. No počkejte, tak vy mě zapomůžete, ne? Ano, to je dobře. No. Tak, ježiš. Tak pojď. Krucinál, to je tíha. Jak může podnajemník tolik vážit? Ale vidíš, a pak pronajmej, dej to prč. Jo, to není peříčko. Jsi zveze, jak ty tvojí zveze. Už běžím. Jo, to jsi ty. No to se ví, že jsem to já. Teď už tady zvoním 30 minut. Zapomněla jsem si klíče. Ve schránce byl dopis. Pro mě? Ne, pro Žanin. Já ho dám. Ty, Marie Luiso, už někdo přišel na ten můj inzerát? Hele, na ten tvůj ještě nikdo. Díky bohu. Já myslela, že už nikdy nedojedu. Tak hlavně, že jsi tady, ne? No jo, ale už tak nutně potřebuju toho Spartaka. Zvoní. To bude určitě on. Tak já jdu otevřít. Ne, já sama. Dobrý den, pane. Dobrý den. Přejete si? Já přicházím na ten inzerát. To jste na správné adrese. Jen pojďte pěkně dál. Děkuji vám. Čekala jsem vás poněkud dříve. Ale hodina tam nebyla uvedená. Já vím. Sama jsem se opozdila. Ale jestli vás teď obtěžuju, tak já mohu přijít někdy jindy. Ale to ať vás ani nenapadne. Dobře, že jste tady. S tím Spartakem už musíme pohnout. No tak, velice mě těší. Bernard Bordier. Mě taky těší, pane Bordier. Prosím, jako doma. Ano, jako doma.
A vy jste si nepřinesl žádné věci? Jaké věci? No, toaletní potřeby a tak, jako obvykle. Ach tak, no nechtěl jsem to sem zatím nosit. Jak to? No, čekám, jakože se mi tady bude teprve líbit a potom teprve, víte, nechtěl jsem sem chodit s kufrem. Ano, no já si myslím, že budete spokojen. Jistě. To je váš největší pokoj. Ano, ale bohužel je obrácený na jich a je tu příliš mnoho slunce. A to vám vadí? Při práci. No tak, já chápu, být tady celý den zavřená, když je venku tak krásně. No, tak jestli vás to nebude obtěžovat, tak já bych začala. Ano, jistě rád. A čím? A propos ten inzerát, četl jste ho pozorně? Ano, proč? Bylo tam na konci takové malé PPS. A chápejte, to je pro mě velmi důležité. To můžete být zcela bez obav. Samozřejmě, že jsem měl přítelkyni, ale byla mi nevěrná, tak jsem se s ní rozešel a už ji nemám. A nechal jsem jí i byt. Promiňte, ale váš soukromý život... No, víte, to já jenom čistě z dobré vůle. Jakmile se přestěhuju, tak budu zcela nezávislý tedy sám. A proto jsem tady. Dobrá, dobrá. Ale když už jsem tam uvedla to PPS, ráda bych si to ověřila. Můžu vám dát čestné slovo? Chci vám věřit. Tak ukažte. Ukažte. No, chci to vidět na vlastní oči. Ukažte to. A co chcete vidět? Ale už jsem vám říkala, že mám zpoždění, ne? No, ano, to jste říkala. No, ale... tak to zbytečně neprotahujte. Ale já nechápu, prosím vás. Nediskutujte. A sundejte boty. Prosím. Sundejte boty. Ano. Ale prosím vás, slečno, poslyšte. Nediskutujte. Teda. Dolů. Dneska odpovědět na inzerát. Já vím, že... Ale já potřebuju cítit něco. Dolů. Jo. A ponožky? Ponožky? No, jak mám jinak ty nohy vidět? Vy chcete vidět moje nohy? Na tom trvám. Trváte? To je základ. Jo, moje nohy, ano. To je základ. Ano, tak šup. Ať je mohu posoudit. Vy je budete posuzovat. No, přirozeně. Po několika překvapeních už si dávám pozor. Tak já vám je teda ukážu, když na tom tolik trváte, ale nechápu. Brzy pochopíte. Jistě nejsem první žena, které je ukazujete. To ještě ne, ale žádná ještě necítila potřebu si je prohlížet. Tady. Ano. Když já v takovémhle případě potřebuji cítit něco, já vím, že to je hloupé, ale něco jako důvěru. Ale mě můžete důvěřovat, absolutně. Není důvěra jako důvěra, víte, když se tu mám cítit jako doma. No. A propos, kuchyně zařízená. Proč? No tak rád si tu a tam něco jaksi udělám. Když budete tak laskav a trochu si pospíšíte, pozvu vás na večeři. Jo, ale... To teda, to vás snad nemůžu ani čekat. Ale ano. Spokojený? Tak spokojený. Trochu překvapený, ale spokojený. Tak a co ty nohy? Jo, tak teda jdu na to, no. Víte, jde udělat o to, jenom ten první krok, jde o to. Jde o to. Tak pravá by šla. Jo, takže... Pravá by prošla. Jo. Levou. Ach, levou. Levou. Ano, chcete obě. Ano. Jo. Tak a otočte jí? Tak. No. Jestli vás to zajímá, tak tady na třetím prstíku mám takové malinkaté kuří očko. A když je změna počasí, tak je to tak strašně pere. A otočte pravou. Jako levou. Jako levou. Tak? No. Tak, to vyšlo. To jsem rád, že se vám moje nohy líbí. No.
takže už si můžu vzít ty ponožky. Ale no. Kde pak, co vás nemá? Rušili by Linku nohy. No, asi máte pravdu, ale já už bych se konečně rád podíval. Podíval na co? No, podíval na byt. Prosím, prosím, ale později. Napřed práce a potom zábava. Jistě. Sundejte sako. Ale to tady budu jenom v košili. A nebudete. Nebudu. Máte přece důvěru. No to mám, ale přeci jenom jaksi. Půjdu na to pomalu. Ano. Nechte se vést. Jistě. To je to opravdu tak strašné? To víte 9x z 10 a já jsem totiž v podstatě strašně nesmělý, víte. U mě být nemusíte. Ne. Tady je to skoro jako u doktora. Já vám věřím, že asi máte pravdu, ale... Tak už žádné hlouposti. A věděte, ukaž paničce bříško. Bříško? Klid. Nechte to na mě. Nejste přece mimino. No právě. No, tak se smlíkněte sám. Co? Poslechněte, tohle jsem v životě neviděla. Ne. Kdybyste to dělal poprvé, tak nic neřeknu, ale přece jste dospělý chlap, že? No právě. No vidíte. Šou. No. Tak teda. Moc pevný to tady není. Prsa ne. Taky trochu plavou. To lehká. Tak se otočte. Tak záda už jsou lepší. Myslíte? No, aspoň se to takhle zdá. A teď ukažte bicepsy. Bicepsy. Tak. To je všechno? Na maximum. Bída. Bída? Tak, udejte si tohle. To je moje tričko. Svaly nic moc, co? To víte, moderní způsob života. Málo pohybu a tak, no. Špičky, špičky. Já. Děláte chybu. Měl byste o tady svůj pracovní kapitál více dbát. O svůj pracovní kapitál? No, o vaše tělo přece. Vám to připadá jako kapitál? Mně ano, vám ne. No tak ještě jsem o tom nikdy v tom smyslu nějak nepřemýšlel. Sundejte kalhoty. Abych sundal kalhoty? Ano. Ale to tady budu úplně nahý. No to budete. O tom jde, tak jedem. Ne, to se mi nepodaří. Poslechněte, už toho bylo dost. Když já jsem úplně šokován, představte si na mém místě sebe. Ale já se tím neživím, neměl jste sem chodit. Když s váma je to takovej fofr. Uklidněte se, v křeči mě nezajímáte. Ne. Klid, relaxujte. Ano. Jako otroka vás nechci. Ne. Pochopte, že jste svobodný. Svobodný. A na hostině. Na hostině. Na své hostině, tedy na Spartakově. Jste veselí, válíte se v jídle, potřebuju. Požitkáře, rozkošníka. Poslyšte, měl si moc zábrany máte, co? Žádné. To jsem teda ještě takže, nikdy. Takže v podstatě se vám líbím. Ale ano. No, vidíte, a vy se mi taky líbíte, tak uvidíte, jak nám to spolu pěkně bude. No já už teď věřím úplně všem. Tak, tak ty kalhoty, no. Jo, já jdu. Ať to vidím celé. Vy si to chcete prohlížet? Jako celek. Jako nahý celek. Prosím vás, vy s tím naděláte. Takových jako vy
už jsem měla 50. 50? 50? No to jste začínala mladá. No, v Bordeaux a došla jsem až do Paříže. No to vám gratuluju. Tady se člověk zdokonalí. No to si dovedu představit. Asi jste měla talent. Díky bohu. No, tak už nedělejte caviky. Jo, tak já teda jdu na to. Tak, dělejte. Poslyšte, jsme tu doufám aspoň sami. No a vy snad někoho vidíte? A záleží snad na tom? Tak, šup, jedem. A prosím vás, můžu si nechat aspoň hodinky? Bez nich bych si připadal úplně nahý. Tak, prosím, ale hlavně už dělejte. Jo. Maria, kdybych to byl býval věděl, tak bych sem byl býval nechodil. To je strašný takový, kam jsem to vlez. Tak co, už je to? Už je to. A nebože člověče, vždyť vy nemáte žádná lítka. No jo, máte pravdu, to je všechno, co mám. A navíc nemá lítka. A navíc nemám, spíš na míň. No, co se dá dělat? Oblečte si tohle. Tohle? Ano. To si mám oblíct? Ano. Myslíte to vlastně? Ano, samozřejmě. Potřebuji inspiraci. Jo, vy potřebujete inspiraci. Stejně si myslím, že už ji takhle máte až. Díky bohu, jako nechci se vás dotknout, ale pokud jde o homo erectus, tak jsem už viděla i lepší. No tak nesmělá zrovna nejste. Říkám jen, co si myslím. Ano. Nic víc, nic mín. Říká to taky tak beru. Hmm. Jak se vám líbí? No to se nestarejte, to je moje starost. Jo. No, tak teď se ohněte. Tak? Ne, dozadu, udělejte most. Most? A proč? No, hledám tu nejlepší pozici, z které se na vás vrhnu. Netvařte se tak vyděšeně. Ještě jsem nikomu neublížila. Ne, díky bohu. Tak, se položte. Tady uprostřed pokoje, jo? Ne, tady na to kanapé. Ale u vás pokoji by byl možná větší klid? No to by asi byl, ale zase je tam málo místa. Já moc místa nepotřebuju. Ale já, ano, potřebuju rozběh. Vy jste šílená. Ne, hledám jen tu nejlepší pozici. Tak už ji najděte, ať už ji máte. Mám svoji metodu. Tak už pojď. Musím se soustředit. Ale jen se do mě pust, soustředění přijde samo. Mám svoji metodu a když to má fungovat, nechte se vést. Tak už dělej. Něco tomu chybí. Prdi se na mě. Něco tomu chybí. Jo. A já už jim co? Mlčte a ležte. Tak už pojď. Jsem připraven. Tak. Hop. Nasaďte si to. Ale v tom budu vypadat jako hasič. No, to je ono. Už to leze. Sluší vám to. Jste. Lehnout. Jo, ale s vámi. Co? A já už vím, kdo si lehne se svým hříbánkem. Co to děláte? Co to děláte? Já! Já to nejlepší, co mohu. Pusťte mě. No popadlo mě, že se mi to začíná líbit. Ale... To je omyl. Ale vy pak, to je láska. Ne, vy jste opilí. Ano, tebou. Ale čupněla jsi mi na nohy, budeš. Zvýkla jsi mě, dobrá.
ale protože jsi úchylná, tak si na mě navlíkla tyhle hadry. Tak a teď zaplať. Zaplať? Jo, dám ti, co si zasloužíš a honem. A jste přišel na inzerát? Jo, původně jsem přišel na inzerát. Ale, co to slyším? Vy přicházíte na inzerát? Ale... A jak to tak vypadá? Ty jsi mi ho chtěla ukrást. Mlč! Vy... Co to má znamenat? Co já vím, to ona. Cože? Vy jste mi nepřišel stát. Stát? Pro boha ne. No, to mi zaplatíš. Přetahovat zákazníky, že ti není hamba. To je šílený. No, to je šílený. A vy? Pojďte. A kam? Ke mně. Tam budeme mít klid. Ježišmarja, kam jsem to zapadl? Na tu správnou adresu. Mně můžete důvěřovat, protože já začínám vždycky teorií. A praxe? Bude hned po té teorii. Pojďte. Si mě můžete stavit. No tu je teda adresa. Tři tady už byli a čtvrtý bude můj. Buď odškodněná, nebo uspokojená. To si pište, že praktikuju sex. Dobrý den. Dobrý den, slečno. Jsem tady správně na inzerát? Ale jistě, no račte dále. Och, děkuji. Jste tady pro PPS. PPS? Ale jistě. No tak není pochyb, tady pro mne. Pro vás? Dokonce vám mohu říci, že už vás očekávám. Kdybych to byl býval věděl, nešel bych sem jen tak largo, largo. Co prosím? Ale kde to prestí, Simo? Latinu prosím vás, radši ne. Promiňte. Chtěl jsem jenom říci, že kdybych to byl býval věděl, šel bych sem o něco rychleji. No tak tomu už rozumím. Já také. Já vím. A jak to tak můžete vědět? No, protože jsem si podala ten inzerát. Jo, ach tak, ten inzerát. Víte, dlouho jsem dřel teorii. Teorii? No ano, teorii. Existuje spousta materiálů. Ale jistě různé obrázky, fotografie nebo videa, že jo? Položení rukou i nohou. I celého těla. I celého těla, jenže to je pořád pouhá teorie, víte? Ano, po ní musí samozřejmě následovat i praxe. A to je pravda, to moje teta říká taky. Vaše teta? No ano, moje teta říká, teorie je základ, ale praxe je praxe. On to má pravdu. No ano, chápejte, nechci se tím živit, jen tak občas ve volných chvílích. Ale to je ušlechtilý koníček. No ano, to moje teta říká taky. A dokonce, aby mi dodala odvahy, slíbila mi to i platit, víte? No to je báječné. No počkejte, ale kolik to vlastně bude stát? No tak nad tím jsem úplně ještě nepřemýšlela, ale myslím se, že si nějak domluvíme. Ach tak, bude to poprvé, co? Poprvé. No ano, poprvé, taková velká premiéra, že jo? Počkejte, vy jste... praxi, jako... Ještě nikdy? Nikdy. A kolik ti je? 18. No, tak to se zdal docela na čas, no. No jo, ale rád bych to teďko dohnal plný doušky, víte? Počkej, fakt je to premiéra. Jo, fakt, premiéra. Tak to moje taky. No, ale počkejte, když jste si přeci dala ten inzerát, ne? No to ano, ale ještě nikdy jsem nenarazila na někoho, kdo ještě nikdy.
A to vadí? Ale ne, spíš lichotí. Podívej se na mě. No, jak pak se ti líbí? No tak jako dobrý, no. No, vy se mi taky líbíte. Jo, vy máte tak všechno na svém místě, jak máte mít. Děkuju. Jo, jo, taky se mi moc líbíte. A to je důležité? No, v oblasti teorie ne, ale v praxi ano. Jo, ach tak, praxe. Chcete-li mít dobrého žáka, musíte být náročná učitelka. Jsem totiž od přírody poněkud línější. No tak v tom případě se musíš hlavně uvolnit. No. Jo. Tak. Uvolnit. No. Slíkej se. Slíkni? No a proč bych se měl slíkat? No, protože šaty vadí. A proč? No v pohybu. Jo, aha, v pohybu. No, tohle všechno musí pryč. No. Kdyby tohle tak viděla moje teta. No, zvát ji nebudem. Jo. Tak, a teď je polip. Polip? No, na začátečníku docela dobrý. No mně se tahle první hodina taky moc líbí. Já se vám omlouvám za to nedorozumění. Dobrý den, pane. Dobrý den, pane. Nemám brýle, ale... Máte pravdu, jsem to jenom v trenkách. Já jsem si myslel, že to jsou jenom děvčata. No jo, jenže moje teta říkala, že v praxi pohlaví, ale vůbec nerozhoduje. Tože říká? No ano. A taky říká, že 4 ruce toho stihnou více. To všechno tvrdí vaše teta? No ano. A také říká, že s délkou praxe roste cit pro pedál. Pro pedál. No ano. No, nechtěl byste to se mnou zkusit? Ne. Tak jste, jak jste oblečen, tak si myslím, že rychle seženete někoho jiného. V tom případě, jak chcete. No ale to mi teda povězte, co tu teda děláte. Nechtěl byste to třeba se mnou trošku roztočit? Ale ještě jednou děkuji, ale na tomhle kolotoči by se mi udělalo špatně. Ale snad nechcete říci, že tady, na Dobříši, teď, čekáte na autobus. Vlastně ano, ale asi jsem si spletl stanici, protože tahle línka rozhodně není ta moje. Už jsem toho viděla až. Tak všechno může ten liker. Pane? Já jsem tady na inzerát. Ale promiňte, já jsem tady na inzerát. Pánové, já se omlouvám, ale na inzerát jsem přeci přišel já. Pánové, co to slyším? Vy jste tady na inzerát? Já jsem tady na inzerát. A proč si myslíte, že jsem tady já? To nevím. To teda nevím, ale... Co se to tady děje? 4 chlapy... bez kalhot v mém salonu? No to je neslychané! Sodoma! Bordier! Co tady všichni děláte? Já jsem tady na inzerát! Pánové, uklidněte se, takový zájem. Zeze! To je i na mě dost. Tomu se vážně nedá odolat. Podala jste inzerát, nebo ne? No ano, že pronajmu byt. Ale to jsem přeci já. No prosím, 1006 franků. Berete? Jo, to beru. Tak, super. Vy jste tady ještě? No, právě jsem to tu koupil. Ale vy tu ovšem můžete zůstat. Ovšem bez nároku, jo? Každému, co jeho jest. A budete mi stát. Jak dlouho budete chtít? Tak pojďte ne. No moment! A co já? 2000, byt a strava.
Jako za co? Za co? Ono už se něco najde. Teď, brouku. A vy tu čekáte na co? No, no co asi? Asi na první hodinu, ne? Přeci. Čeho? Stále s tou. To si píše a budeme i pokračovat. No i na piano dojde. Nakonec jsem tu zůstal sám. Já to jsem ráda, že tě vidím. Mám tady pro tebe dopis. Děkuji. A ty pojď, jdem se učit prstoklad. Co se děje? Co se děje? Co se děje? No, ale to snad ne. Na základě vaší vývězky se výbor rozhodl jmenovat vás stálým pedagogem konzervatoře! No jepí! Blahopřeji vám. Děkuji. Promiňte, jste zadaná. Ne, ale teď se to jistě zmíní. Mohl bych vám nabídnout tento skromný puge. Děkuji. Pojďte, dáme ho. Ale tak se. Je to jednoduché. Jo. Podívejte, chcete jenom trošičku víc místa, jo? Teď šoupneme. No to vidíte, to už to lítá. Protetího. Tak, šáteska, opatrně, no. Podívejte, pane, chcete, a to je co tohle? Moje, ne, to není. Tak už půjdeme to. Teď, tak. A pak mě jednoduše prostě budete přes koleno. To natrénujem, to bude. Pojďte ke mně. Pojďte se. Moje levá noha tlačí vaši pravou a moje pravá noha tlačí vaši levou. Je to jednoduché, jako udohnala. No tak, pojďte. A raz, dva, raz, dva. Oh,
dobrý večer tady v sále v Dobříši. A dovolte mi, abych poděkovala hlavně našim hercům. Byli úžasní, uznejte. Já budu dneska jenom děkovat. A abych poděkovala taky vám, protože víte, kdo je v divadle nejdůležitější? No přece vy diváci. A bez vás my bychom se neradovali, netěšili, kdybychom vás tady neměli. A jestli jste se dneska aspoň trochu bavili a měli radost, tak jste byli na té správné adrese. Ještě jednu takovou maličkost, kterou bych vás ráda poprosila a strávili jste ještě tady s námi aspoň minutku, protože my máme dneska takový výročí, že náš divadelní soubor má nejvíc odehraných repríz na této hře a já bych měla takovou prostě, nebo jsem chtěla udělat radost sobě, je to moje taková srdeční záležitost, ale ta hra, tak bych ráda předala takový pamětní listy, oni o tom nevědí, jo. Ale já právě jsem to takhle zorganizovala a chci tady mít vás jako diváky, tak vám moc děkuju a já začnu. Takže, nevím, kým mám začít, ale tady letím miláčkem naším. Let. Já jsem Pošťák. Kolik ho budeme hledat? Tomáš? Ano. Paní režisérko, já jsem si nevzal čtecí brejle. No to je Tomáš chybu stáničku, no ale tak jako já nevím. Tomáš. Tomáš. To bude masný. Takhle má srdíčko. A prostě je to takový pamětní list. Tomášku. Děkuju. Ledničku, naši principálku a uznejte taková Zeze, to hned tak někde nevidíte, takovou umělkyně. Takhle ledničko, takhle máš srdíčko a gratuluju. Tak. Tak Ondru, tohohle toho herce my ho vždycky nalejeme. Ale ať je to v jakýkoliv, že já nevím, jestli se tak osvědčil, nebo co hrál myslivce na litej. No prosím, on je pořád na litej, no teď to si dal šaltresku, takový dobrý pití. Ježišmarja. Takže Oldo, gratuluju, díky. A tahle paní učitelka. Pane. Já, ta teorie, víte. Teorie prostě. Bez ní by to nešlo dál. Prostě správná učitelka, ta už o sobě musela nechat vědět, že jo, když přišla. Takže Helenka má srdíčko, děkuji. Oh, děkuji. František! Myslím, že byl úžasný. Jo. Ale tak, ty špičky, jo, pro boha, takhle vypadat. Jo. No, tak Františku, hele, jo, slušelo ti to fakt. A prostě on nehrál, on byl. Tak, Daniela, jo, jinak tohle máme dvě paní doktorky, pozor, kdyby někomu bylo špatně, ono s námi je to taky těžký. Takže tady paní doktorka Daniela, naše malířka, jo, zahrála to bezvadně, pare špičky, špatná životospráva, veď. Tak Sáníku, Danielu tam máme? Danielu nemám. No teda. Ono. Určitě máme někde. Takže, tady odpad lísteče. Na toho nejmenšího. Daniela. Asi jo. Už taky Daniela, budeme říkat Petr. No, ale co?
co by tomu řekla tvoje teta. Nech to! To už stačilo, už jste dneska teda tady se vyslíkli, ale víte ty scény, teď já jsem se musela zeptat tady manželik, jestli vůbec můžou se slíknout, že jo? A teďko oni mají takový nápady, že by přišel v tangách, no to není možný, jo? To a ještě si představte, že já jsem se přišla do divadla a tomuhle tomu hošičkovi bylo 9 let. A ono už je to přes 20, jo? Ale to je jedno. Tady máš Ivánku, srdíčko. A tohle to musíte uznat, to je naše hvězda. Eliška Rybarová, úžasný děvče, krásná, pohybově nadaná, talentovaná. A umí zpívat. A umí zpívat. A to tvrdila, že to nezaspívá. No to ani náhodou. Mám jí hrozně ráda, je úžasná. Tak tady máš taky vody. A máme tady důležitý osoby. Technická podpora. Je to zvukař. Osvětlováč a jeho asistentka. Až Petr je. A takhle to vypadá, ale nemyslete, totiž ty Petr tady vytahuje, že Milenka houby, ona je to jeho dcera, jo? Ne, abyste mu to všichni zněli, jako. Ne, jo, no. A na mě, na tu nejdůležitější postavu, na mě to prostě nezbylo. Ale Stáníku, ty jsi teda nehrál, jo? Počkej, já už jsem od tebe dostal, já už jsem od paní režisérky dostal. Ale protože ho mám ráda. Jo, dostal, ale ono to upadlo. Ježiš, mám taky. Ale, co jsi s tím dělal? Tak nic, už vás nebudu zdržovat, mějte se moc hezky, my moc děkujeme, zachovejte nás nám a celý spolupřízeň. Samozřejmě budeme se těšit. Na jaře v květnu bude náš divadelní festival, jako vždycky, pak děláme ještě jeden malý na podzim, prostě tady se bavíme. Takže ještě jednou vám děkuju, diváci jsou důležitý, to už jsem si řekla, a přeju vám i ještě vlastně v tom celém roce 2020 hodně zdraví a moc se na vás těšíme příště. Děkujeme, nashledanou!